Takže čustředí jsem vás mého dalšího videa, tady je Ciky Slender a dneska je to další díl, to jsou 4. Nevím, kolik měl lajků minulý díl, protože to natáčím hned po něm, přesně 18:35. A jdeme teda hrát. Play. Mně to načítání vždycky při natáčení sekne, nevím proč. To načítání prostě moje nekvituje. Pardon, jestli jste něco slyšeli. Kdybych nějak divně mluvil, tak jsem trochu nachcipanej. Ale omlouvám se, že v minulém díle byla trošku ozvěna. To bylo tím, že jsem neměl sluchátka, teďka už je mám, takže byste ozvěnu neměli slyšet, měli byste slyšet normálně hru. Proto to bylo tak hlasitý, já to mám úplně stišený, jo, pro jistotu. No a po té době, co jsme skončili, se mi tady najednou objevilo inspirovaný, jak tam, kde jsme skončili, tak tam taky budeme pokračovat. Jo, takže, jak jsem říkal, jsem nachcípanej, takže tady mi někdo říkal, nebo co si, že když půjdu na ledničku a dám vařit, tak on bude vařit perfektně, protože je inspirovaný vařit. Čokoládový dort. Hamburgerový dort. Ne, já nevím, tak si dáme třeba čokoládový dort. Nechápu, proč to ubírá peníze. Tak. Zahrajeme si tak nějak 16-20 minut, nebo nevím, kolik měl minulý díl. Počkej, co jdeš dělat? Aha. Jo. Vypad dort. Tohle dělat nebudeš. Tady je to, co bych chtěl dělat. Uvařit jídlo. Jo, to jsem dal. Už. Naplánovat rande. Tím mohu pozvat ostatní kliniky na rande pomocí kategorie romantické po telefonu nebo výběrem na panelu vztahu. Seznámit se s někým novým. No, to by bylo tady super. Já si dám na něj kameru. Jak to míchá, pane bože. Mohli byste mi říct, jak se tady sakra otáčím? Počkejte. Ne. Nastavení hry. Ovládání a kamera. Použít změny. Ještě nastavení hry. A dám si ovládání a kamera. Tak a tak. Tak co to je? Možný pohyb kamery při najítí kurzem myši na okraj obrazovky. Tento text nejméně doslovně v režimu celé obrazovky. Nastaví ovládání kategorie pohybu nastaví místo 4 ovládání na tom. No tak já to nechám tak. Použít změny. Tak. Menu. Chtělo bych to. No. Kde má ten vůbec potřeby? Dovednosti. Symbologie. Tak vidíte, co mám. Dovednosti. Kariéra.
Já chci vidět, jo, tady, potřeby. Hlady dolů, společenskost dolů, takže to jde dělat, se dva sporty. No ani náhodou. Kde si sníst ten dort? Kaž. Vytvořil ciky. Kvalita dobrá. Až dá narození nové svíčky. Tak a potom... Vzít kouzat. A potom... No, Malecko, dobrý. Společenskost, no. Tak jako sebevědomí tady vypadá dobře. Proč řečení před zrcadlem? Tady máme zrcadlo. Já ani nevím. No, tak jako no. No, kamaráde, mohli bychom jít někam třeba. Tak půjdeme, tak když se chceš s někým seznámit, tak půjdeme cestovat. Brusíme se jako kosu. Proč se mi to vždycky při natáčení seká? To se není možné. Jedna síla posilovna, obecní muzeum, modrá ústřice, archivní vyhledáře, výjimečný typ. No, tak já půjdu třeba tady do posilovny. Tak. Ne, proč se vždycky sekáš? Když natáčíme. Jako já to nechápu lidi, a když natáčím, tak se to strašně seká ta hra. Vidíte to teďka zrychlile. Takhle se mi to načítá normálně. No, ale takhle už ne. Prostě FPS jdu dolů, já to prostě nechápu. Zvoláváme byty. Většiné mikroskopy. Jasně. No, tady. Ah, Pops and egg. Bela Luková. Mám čepo. Tady boky. Tam kde. Ah, Susu. Switchy. To byla už automaticky, tady bylo tady tak. A tady to se nevidí taky. Aha! Karenzi. Ma. Thiamba. Rasha Parbaleo. Conjindral. Nerxka Sherard. Ibo Alchinosa. Kithara Gorsoy. Bruce. Tidu.
Polycharp Susan. další možnosti Flix. kapelské. Goberno Darza. Good choice. Pochopit svaly, navrhnout člen, plán, Run Oh, Squamish. Basie. Dossie wa Barleen. vybírat zájmy. Vinka Bayuni. Dimpish Pardon. Bonzoy. Sambo Yells. Exene. Přátelské. Hoops. Zombo Skiba. Zubatube. Další možnosti. Lava Zubi. Tykace sama. Oh. Gibbs. Smintina. Dang Další možnosti. Ah, Susul. Oh, neat. Liftovat. Nikla. Minaj. Počkat, ono nemá takovou tu liftovací náladu, takže jen tak nezbalíme. Hobie Ray Susan. Sarflozonic. Thundershort. Woo. Probírat Lamina kloky. Galpa Watini. Tiba Bamel. No lips. Syrup. Shay. Vyjádřit velíbení. Niblets of Možnosti. Breezy. Flizza. Přátelské, hodně přátelsky. Abu Sharp. Zavrhnutí dál. Illinois. Chi. Benata. Pochopit se svaly. Levite Benu. Verdoiba Fala Yadim. Tož, no, celkem dobrý. Neeb. Nerf. Bada Maypit. Or. Fobeezy. Chipwa. Yips. Panaru. Baloof. Elbashir. Farm. Wisp. Přece furt balící hláška. Neuvěřitelnou historku. Oh, Zarzuya. Go. Tiru. Nuko. Bobinet. Ha. Here. Meditací. Shabini. To potřebuje. Mahla. Darpa. Tofu. Laffy. Beyond. Kachul. So. Juliana, Raganu. Naučit se. O, já už vlastně nepotřebuju. Oh, Longus. Lonkus. Strum. Gasha. Huh? Dag. Nibble boy. Tak. Cestovat se. Kamarádi, domácnost, milostné vše. No, to jsou takový trošku, no, tady tyhle balíme, tady necháme ještě. Takže testovat. A jdeme domů se nažrat. Si přišel jet, já si nemůžu srandu. Tak. Super jako no. Dobře si to pokazil, no nevadí. Ty máš teda hlad, takže pojď si dát si oběd. Makarony ze syrem, to mi to pokazí. Už zase mi na lásku, je takový romantik. Jako já v reálném životě. Díky, pane. O, tak, super. Kaž. Tak. Si to dám na to. Jako to má kvalita. Dobrá. Tak pojď jest. Co to je? První jednorožec. To si děláte srandu. Jdi do inventáře. No ty přitom dívá jako na televizi, jo. To si děláš srandu. No.
Tak je to dobrý, ne? Nemá tu televizi. Ježiš, si to hrozí. Přepínám kanály. Sledovat kanál. Dětský kanál, sledovat kanál o vaření. Chtělo by to sledovat kanál, sledovat komedii, aby se pobavil trošku. Já nevím ani, jak dlouho natáčíme. Co jsi chtěl? S tím zrcadlem? Zabav někoho telefonem. Přede se na školu, cestovat se, chodit trávení času na pozemech. Ráda. Chodit k trávení času na pozemek. Byla Glutové. Byla. Tak, OK. Tak. Tak. V pohodě. Jo, je tady. Pohled. Pochválit hled. Napad dobřím žlučákem. Určitě to. Další možnosti přátelské. Pobírat zájmy. Další možnosti přátelské. Pobírat mapy. Další možnost přátelské. Přátelské. Pozvat do, probírat mapy, probírat zájmy. Jak se má. No. Barva růži. Další možnosti romantické flirtovat. Další možnosti romantické obejmout. Další možnosti romantické políbit ruce. Už se tam objevuje růžová. Další možnosti. Jo, romantické. Poslat dušný políbek. Další možnosti romantické první políbek. Mám Radko. To je krása. Já to trošku přidlížím. Yibs. Jo, to je pěkný. To je dobrý, já to mě nějak začíná bavit. Fatamoi. Hebini, Další možnosti. Pushim Sabavi. Pojď dovnitř, ne? Ježiši, nečti tu knihu. A pojď sem. Políbit. Další možnosti romantické. Vula Shaka Teeb. Simbab Kriko. Sigluna. Shamama.
Uh-huh. Yes. Wadida. Tak, Ah, Bogandro. tak to jsem zvědavej. Nemáš postel, kamaráde. Tady. Tady je postel. Teď se otočijou a jsou převlečení. Tak mám sakra rozsvítit svíčky. You bow. Ooh. Deroy. Noosh, noosh. No, Herbie si nabij. No a teď pojď se Mushka Harpene. osprchovat se. Ne, Oh. ne, sprcha plná páry. Chtěl by každý pokec, první milování, první polibek, navrhnout trvalý vztah. Naplánovat rande. Počkej. Jak to tady za mě uklízí, ježiši, ty seš hodná. Pohledit tvář. Tohle křespání. Vášnivý polibek. Wow. Četat sladké nesmysly. Sexy póza. Oh my god. Co si to čte? No dosprchuj se. Čup. Tak. Teď jde povídat si. Pozvat k přespání, vášnivý polibek. Četat sladké nesmysly. Mambo Sexy de póza. Mebs. Smintina? Rafa. Droba. Přespat? To zní dobře. Jú! Počkej, já se odpočinu na hajzě. Yabasani. No. Ještě to vydržíš, Flurbis. kamaráde, ještě to vydržíš. Yab. Polibis. Zephyrus Barvati Manifest lži. Wano. Jak se jmenuje? Romantické další Yarba možnosti. Čema. Pozvat na rande, zpětně šeptat, pozvat na rande. Wanna Ne, fetch. to rande ne, pozvat na rande ne. Philippa. Barasa. Yelzif Boyki. Jarjuk. Zarazar. Choulostivou Ogres. otázku. Vankira. Polibit Vipid ruce. Philippa. Gribbix. Zbalíme už dnešní díle. Oh. Balící hráška. Inaprep Stulane. Naya Floof. Ah? Pokusit o dítě, to si děláte srandu. Dorna buď Clyde tady to Zoe. máme, jo. Eh? Vášnivý polibek. Yasinarp? Amsoon Buffataboy. Romantické. Ah. Vyjádřit. Zalíbení. Row. Ow. Quexanas. Baya. Flurbis. To se pusí polibek. Unyab. Wow. To už se to... Vankira. Mwah. Jenom počkej, já potřebuju na Lefty. mapě. Parsicon. Tak, si. Rolshpa. Quas. Unyab. Jo! Se tam objevuje růžová. Rogava. Spolu úspěšně živíme jsem zapejtá. Dneska si tam romantický interakce na ostatních silnicích. No, co to právě dělám. No, super. Mluvila se
A potom půjdete. Jo? Tuka charms. Ano. Tak. Budu se hledat. You're like, To stačí. Oh. Ježišmarja, to si děláš srandu. Ona tady za mě uklízí, já spím. Si mi počnula pocity, nezažil během se rozplynuli. No. Hele, ty jsi nějaká dlouho zbůru, ne? Ona už je miluje úplně. A to konec bude být další možnosti. A potom můžeme něco romantické. Další možnosti. Další. Šutlice. Oh, boy. A když chci požádat o ruku, tak to bude muset mít ještě něco romantického. Potom až se oba dva vyspíte, jo? Šťastný! Krás. No tak povídat si, přitulit se. Garza? Yibs. Oh! Má novou lásku, nový panter. Panter. Rozradostný den, Agana glaze. upřímný kompliment, další možnosti přátelské. 7A. Poznat, Bibba. To Arnold. tak, To Funatway. Yibs. romantické, Vinkapa scansis. Lamina požádal o Quar. ruku, Valmet byla už jen Squeeza. plná. Sharif. No a Lohane prosím to ne. Mispa Scoob. Frenik Shinishi. Barl Pathamion. Vemboy Barovi. Gungane Ansa. Další možnosti, Sipane Frost. zlé, Sinoshe. Zabehor. další možnost, další možnost, Perno neplecha. Oops. Wiba Charb. Garafanash. To znamená, neexistující stavky lidí myšlené špatné zprávy, Yakalash. služí pomluvu, Retino. veselé. Wissup. Ribanina. Swafa. Právě to upírat. Ribs. Gorg. Víte co, já to nechám. A půjdu podávat snídani a dáme si míchaná vajíčka, ne? Já si to ještě vyspat. Potom použít záchod. Belinka nám tu spínka. Skoro vyzvedeno. Ne. Ne. To jsem si tam to taková nechal. No nevadí. Mělo by ses prosím tě převít? Jít oblečení. Normální každodenní sportovní večírek. A domů. O, druhou úroveň dovednosti vaření. Lenf. Ježiši, to je paklo, mu se to tam přilepilo. No, ukaž. Kvalita. Výborná! Oh.
Oh. Ještě bylo. Hello. Tam jde, prosím, ještě ne. Ještě ne. Já tě požádám, aby se tam neboj se. Neboj se, tě to požádám. Někoho obejmout, pokud vrátí, tak to bude. Celkem pěkné, wow. No, co to krásně špití, že jo? Kam jdeš? Prosím, to se dělá. Když ještě na vecko, jsem říkal použít. Použít? A až použije, tak půjdeme zase do posílky. Tím trošku se vylakáme. Jo, super. Tak. Co dělá? Umít si ruce. Ty seš teda cestovat. Tak si zemnou ruce a jdeme testovat. Půjdeme do posilky, vycvičíme se a pak bych to asi nějak ukončil. Do posilky jdeme. Jdeme posilky. Tak. A co bych vám ještě řekla? Asi nic, co? No. Mě ta hra, já nevím proč, ale mě ta hra strašně baví. Jak vám pravdu řekl, jo? Víte, budeme být dát mě lajku. Plnujeme generační genetiku. Pardon. Jedná síla, jo. Tak pojď, no. Byla tady není, že? Eva. Karolina Sinková. Pojď. Tam je vypadá taky člověk. Tam? Ruhana Deloba, Dewey Pamar. Je, super. Zdobeno. Dobré prostředí. Wow. Asi půjde minut 19:15. No. Wabarani Bayou. Wow. Aksawa. Skiva Glosh. Waboose. Malspec. Mopsy Vompo. Potom bych si našel najít si práci a až si najdeme práci, tak bych ten díl asi ukončil. What? Whoa! Okay. Florib Essen. Rainem Dum. To je aspoň tahle věc, jo. Oh! Tak to ne. To ne. To taky už ne. Oh, bored.
Florib Essenor. Rainem Dum. Shin. Tak. A půjdeme se nahoru vysprchovat. Najdeme, no, práci bych si našel asi až v příštím díle. Kde je to jít nahoru, vycentrovat? Dovednosti vztahy. Inventář, potřeby. Jo, no. Teďko nevím, jak jít nahoru, jako ne. Trošku menší problém. Jo. Jdu patrovíš. Tady. Tady jsou sprchy, takže se... Sprcha plná páry. A máme play. A trošku to zrychlíme. To si dělám srandu, jenom je předělat sprchy. Tak jo, sprcha plná páry. Dělej mi si ten celý Honem, šup do té sprchy. Honem, sprcha. No, konečně. Tak já bych to pro tento díl asi ukončil a uvidíme se u dalšího dílu a u dalších videí. Klidkující! Takže zatím čus. A uvidíme se tady u dalšího dílu, neboli naší The Sims 4. Strašně mě to baví ta hra, takže to budu vydávat asi častěji. A čau.